Pavliku, a co hraješ, Lenko? No, supporta, no. Supporta, a co hraješ na supportové? Dami. Dobře. Jak myslíš? Promiň, Pavle, musím tě kopnout. Co? No, jak tě mám kopnout? No, říkám, že budeš španěláček. Malej. Malej. Pavle, tak se můžeš podívat, tak dostanu Španěláka. Streamuješ? Jo. Dobře. Ptáček takzvaný španělský.
Kuban B, ty vole. Říkali, no. Říkali Jakub Božek, no. Takže nemáš alerty. To víš, že mám. Ty vole, tak nic moc mám lepší teda. Není nic moc, ty vole. Zklamal, to jsou, alerty asi za 20 téček, ty vole, prej nic moc, ty vole. Ach jo. Ou. Možná jsem hnedka Španěláčka tady. No. Ty vole, dneska, to snad ne, ty vole. Já si vezmu tuhle tu pičovinu. No tak, já jdu na ně, no, Pavle. Vezmu si bandáž, ještě tady flash hider. Tohle ale už mám něco lepší, to si vezmu. Oh, Panzerfaust. Já vím, že tady je, já ho tady viděl padat, takže... Já si nepřehodím tu holografiku a ten. Ty vole, všude, Pavle, všude. No, ty vole, to láká, jemu, to mě láká. Je tady, slyším ho. Slyšíš, že jo, dáš mi táčka? Aha. Rozdávat to ptáčku, no. Tyhle, tak kde je? Jo, tamhle vzadu se to blízká, hele, tyjo. Jo. Čo? Tak co? Pačky. Je tady někde, já ho potřebuji jenom prostě. No jasně, vole. Ach jo. Říkali to support, ty vole. Celá ta zatě sleduje supervisor. Zítra má luz. Co se stalo, Davide? Okomentuj to.
Co se stalo? Stalo se to, že jsem se tady honil za vocasem a dal mi záda, no. Se nedá svítit prostě, no. Příště do toho dám srdíčko a To myslím se poučit zamyslím se nad případně. sebou prostě, no. To je správný přístup. Grouš panděláku. Tak co, Pavle, dáme dva? Ale za chvilku tady bude Tereska, která byla celá hladová. A nebo počkej, nebo a Kuba. Čau. Pupko. Tyve, kdo to byl? To byl Joker 9467. Dík za follow, bro. Děkuju. Já taky děkuju za Davida. On je taky retardovaný, ale... Pavle, on ti to nějaký kluk vrátí. Tady to všechno. No, já doufám. Aj, aj, aj. Takže nikdo na dohledu zatím. Jakou posukám mám do skupiny. Teď hraje zrovna Outriders demo, taky tak už ho lenařím. Kdo? Jdem sklnu kluk. To byl asi granát. Oh, Red Bull. Tarát. Dvojka helma, děkuju, žádný scope, bomba. Ty vole, bez scope, ty jo. Tak. A rush note, no. No. Tak, bez gumy, viď? Bez koupy to jak přesně tak, no. Přesně tak. No ale vážně, tyjo, tady nejsou vůbec žádný skoupy jako. Velký špatný. Velký špatný. O, to se vezmu asi AKMO a 762. Tak.
Ty vole, jako vážně? Ach jo. O, to je kousíček. To je kouselínek. Jo, taky říkám vždycky ho velce už ten kousíček. Že já po něm střílel, ty jo. Ty jo. Tak, tady dostanu ptáčka. No, no, malý jo. Tady jsem dostal předtím ptáčka. O, dvojka vesta. Tady by mohla být skoupat, jo, to cítím. Cítíš to v penisu, jo, říkáš? Ano. No ty žádný nemáš. Ty jsi tady. Záhada. Dobře, no. Má být. Já to vím, ha, nube. Já tak. Nevím, že si babu. Doufám, že měl skoupu, tyvo. Jo, měl skoupu. Ale já asi tady dostal. Počkej, třeba tě 5, 5, 6, 7, 6, tady ty, tady ty. A energiťáky, šup, šup, šup. Čokbo. Tady to pryč, pryč. Jak pryč. Jde? Zdá, jde to. Špatně tě slyším, Kubo. Jak to? Asi tě mám strumenýho. Aha, tak nevím. Tak každé video je, tak můžeš dát s Kubou. Jo, klidně. Zkoušel jsi tady, a tady to zkoukám. Jo, já jsem to zkoušel a hrál jsem toho Tick-Trick Strachvillu. Ty vole, ale ten tam má fakt dobré, kurva dobré ability. No. Jo, jo, ten dává dobře, ty jo. Jsem udělal ten prolog, pak tam asi část jedné té mise, no, to je tak všechno zatím. Jasný, jo. Víš tebe hře? Já hraju teď. Tak. Ty vole, kolik vydržíš? Joker. No, nainstaluji, to je klasika, to já jsem to taky zapnul teďka asi po... To je 5 letech možná. To je pravda. No, to je pravda. Tak, já zapnu hru. Koukám, že Terka už je online. Jo, teďka mi taky psala. Tak. Nej napíšu. Terko šup. No co jinak, co jste celý den dělali? Pracovali, hele. Makali. Že se vůbec ptám, že? Dá se tomu tak říkat. No já jsem makal, David moc nemaká. Ach jo. David je totiž velký streamer a ten je prostě z donatů. Jo, jo, no, jasně jo. Ty jo. A druhá pravda je, že Davida živí přítelkyně, no, ona to táhne za ten plat celý. David jenom hraje doma hry teď. Přesně tak. Au. A dělám polívčičky, vole. Takže máš alamahu tady, že máš, jo? Nebo babahu, ne, tak. Přítelkyně, že jo? On mi říká otrokyně. Je takhle. Takže vstane a trénuje na turné v papku. Tak, já jsem ve hře. Mě tady jeden týpek dává španělskýho ptáčka. Takže možná už se zachvíl. Taky no. Ještě někdo? Ach jo. Mně prostě ještě musí jít zvona, viď? Ok, jmenuji se David. A... Ty jedeš solo, nebo? Jo, solo jedu. Ale... No. Nevýhodná pozice, no. Nedá se svítit. Jen mě vyber.
Ahoj. Ahoj. Ahoj, Tereska. David by dneska chtěl taky slyšet nějaký koukání jako včera. Jo, Davide. Jo, jo, jasně. Včera ona dělala ty taký zvuky, ty vole, už se mi postavil. On tam prdnul všem, ty vole. To bych mu zahrál, vole, to Fall Guys, a ne Popko. A. Čas, aby si... Ty vole, pěkně no, tak měl high ground no, nedá se svítit no. Hele, tak já jsem v utvoře, tak si dejte za vidám a já se připojím další hru. Jo jo, já čekám v menu. Tak já už, já jsem v lobby, hele. A co ty tedy, co dneska? Věří se no. To je hotová z toho dneska. Úplně. A Peťa já... byl doma, jo? S čím? Peťa byl doma. Jo, a teďka je na noční zas. Takže přišel o 6:30, spal do 2 a v 5 zase odešel. Čekaj, já se jenom podívám do Discordu, jsem si přidal teďka Terku. A... Tak mi hoďte pozvánku někdo. Old Hallows. Stejně když tak, jsem, když tak já jsem Kuba, jo? Jsem David. Tak mě těší. Taky. A prosím tě, seš stejně na Steamu? Jako jsi, Steam. Jako jsi v Discordu? Ne, moment. Jestli se mi to zapne, já ho pozvu a pak se můžeš přidat. OK. Budeš mít jednodušší. A nebo jestli chceš, tak ti můžu nadiktovat kód. Nebo počkej, já ti ho pošlu na Discord, to bude jednodušší. OK. Tak, máš ho tam. Zapl se mi to. Jo, mám. Čekej, Steam. Tak, vyslal žádost. Máš tam. Mm-hmm. Tak. Za šíření HIV dostal mladík na Přerovskou podmínku. Ty píčo, ty vole. Tak. Ty vole, on tě zabije, vole, dostal ten podmínku. Tak. Dobrý, mám tě tam. No, tak jsme všichni. Jo, tak. Tak můžeme. Tady čtu, že bude údržba. Počkej, kdy? Dneska, zítra, zítra o 12:30. A navždy. Jedno. Jsem právě dneska taky ráno zkoušel ty Outriders, pak mě to vykoplo, říkám své a pak jenom aha, údržba. No, no. Však zítra i pač ve Vovku, ne? No. Dneska se Vovet mínil zbláznit. No jasný, no. To si dokážeš vy představit. No, já jdu zítra do práce, tak uvidíme. Ale, není možný. No, jsem zvědavý, jak dlouho mi to vydrží. Došla SMS-ka. Dobrý den, ve 14:00 se dostavte na testování. Říkám OK. Taky zítra testujem. Já jenom, už se fakt těším, až mi budou zase rýpat v nosu, ty vole. A tak, ty to máš dobrý. Ty půjdeš na testy, až půjdeš do práce. Peťa skončí 12:00 ponoční a obě čeká, než se něj dostane. Ej, tak to nechci, to bych nechtěl teda. Dneska testovali ty, co byli na denní. Mhm. A zítra ráno budou testovat ty, co právě končí na noční a další směny, tam musou přijet. Aha. Blázni to jsou, blázni. Takže jsou zrovna, kolik přijede ráno. No ten přijede a bude nasranej, ty jo, určitě. Jo, chrát.
Tak kam skočíme? Ježiš, tě to tak krásně jde. No. Jako sebevražda by to byla tady. Mrskneme to rovnou na počinky, ne? Hele, já jsem pro každou srandu. A mně se to seklo? Mně ne. Mně zůstala toho zaseklá mapa, očky, uširu. Takže kam? A co třeba na tu, na Miltu? OK. Tak jo. Pecinky. Pecinky, pecinky. Koukáš, už moc lidi dnes bylo to. Tak. Hop. Ty dva typce letí přímo přede mnou. Vypadá někdo s náma? Jo, dva typci. Letěli tady hned přeze mě. Tak jim ukážeme konečné řešení. Jeden, dva, tři, čtyři vidím vzadu. Jako tady v Miltě, jo? Ne, tady někde vzadu, tady na tom kopci právě. Tak ti, co letěli se mnou, tak otevřeli padák dřív. Tak jo, já jdu za tebou do toho baráku. Tak kdyby na mě někdo vyběh, někomu můžu umlátit zásobníkem. Ale já už mám lakáčko. Já mám revolver, krásně. To se mi stalo včera v solu. Tři typci skočili na stejné místo jako já, než jsem stihl cokoliv vzít, tak jsem byl mrtvej. Ale už se na tom dobře, mám bagla a helmu. Já akorát zbrání, dobrý. Tak vestu, to by bylo. Red Bull, ty vole, na Briana. Tak. Jak ještě by to chtělo bagla a helmu? Mám adrenalín, jestli chcete. Adrenalín, jo. Toho máme, ty vole, před chvíli byla zátiskovka, takže... Nějaký další opatření. Toho je dost, takže... Tak, co já tam můžu hodit? Vítěry se nám budu. Čup nemůžu, kvítro. Ty se těšíš. Čekaj, a co zase tam měli, no? Se dojuknou na balkóně, nic není. Není. Vítěry z análu. Vítěry z análu. Pavle. A vydá se takovým... Kurva, tady máš ty kundo. Halu, je tady někdo? Ne. V životě jsem nedostal bana na Twitchi, ale jestli to bude kvůli někomu, tak to bude Pavel. Víš, jaký slovo si nesmí říkat na Twitchi, Davide? Pavle, vydržme jenom. Na N. Vydržme jenom. Já to tady slyším někde. Vy to nejste. Kde jsou? Kde je? Jak přeju náboje. Devítky a pětky. Sezmu karku. Kubi, nalepně se jdu za tebou. Jo. O, broxna, že bych si ji vzal. No. Asi ne. Nemám vestu, no. Nádhera. A helma, výborně. Tak, bandáž na webíčka. Hele, kdybyste našli 8 skoupu, aby to bylo super. Aspoň 6, kdyby 4, jako beru i 2, jako to si budem povídat. Kdybyste našli, taky bych jako bych bral, kdybyste našli 12 náboje, tak bych je taky bral do Broxny. Co jo? 12, jo. Já bych potřeboval 5.
pětky mám a nepotřebuju je, tak počkej, pojď sem. Tady. A sedmičkový taky nepotřebuju. Ok, děkuji. Čeho mám jenom pět těch dvanáctek. Je tady týpek, asi s ním poradím. No, my máme každý jiný pohled, no. Já se to ještě bytěl, tak asi nejsou na mě. Tyjo, kdyby jsem měl lukárky... Tyjo. Mi neříkej, že ho netrefím. Aha. No, jen oklej. Běžím k němu, je ve vašem baráku, když budete koukat směrem na sever za prvním stromem, ke kterému běžím a možná ze zhora z lesíka poběží další. A ho jenom doťuknu, aby se tady neplazil ke kámošům. A výborně, 12 náboje. A tady, no nic moc neměl, 9 a... Jedničkovej. Zkouval bych vlastně já na Broxu nemůžu mít scope. No jasně. A jeho kámoši jsou tady u mě. Tyhle to vůbec nevím. Noknul jsem dalšího. Dobrý, druhý je dole a ještě tady je třetí někde. Jo, tamhle na kop. Na 255. Běží po silnici. Ty, já ti dá teďka, kdybych měl scope, nebo... Já ho vyběhnu na silnici ze zhora a jde po silnici směrem dolů. Tady je to na báglu a helmy, když tak už jdu. Jak já prorazím to? Já ho nevidím. Já už. Sílou. Dobrý, je dole. A Bčko slyším. Ještě má někde čtvrtýho kámoše. Nikoho nevidím. Má tady 5-5-6, kdybyste někdo chtěl. Jo. Je jich tady zhruba asi 100. Co, mě by se taky jako jich pár dělo. Ale Terko, kolik jich máš? Já se zmu těch 24, to by nechám těch 79. Ale 60 jich mám. Já se jdu podívat tady do té stodoly. Ne, prd, teď já nemám 5-6. Na žádný, já ti dám celý, co já tady šílen. Je jedničková helma. Tady máš u mě teda ještě, jo? OK. Kde je ten čtvrtý? Máte ještě nějaký ty 12 náboje ještě? Já jsem neměla žádný, to nenašla. Já jsem měla 45, co tady u ní vyhodila. Tady máš trku. Helma, bizon. Kdy se objevili, jo, tady jsou. Jsou tam objevili ještě další, díky. Tak. Zónu. Na chvíli. Ukaž to. Devítkové jich mám dost. Takže, si to zhrneme tu situaci. Nemám 7 náboje, mám obě dvě zbraně na 7 náboje a ještě k tomu nemám skoupy. Chci 7? No, kdyby bylo aspoň něco málo, bych byl rád i za málo. Teď jsem našel nějaký. Tady je karka. Ty jsi říkal, že potřebuješ 7? 7, no, my jsme je šikli. Tady jsou, u nás. Tady ležou. Ale já ti je vezmu a pak ti je vyhodím. Dobře, děkuju. Pet, nemůžu, kompenzátor. Malím tady za tebou do baráku. Chcete někdo... to jsem byl já, sorry. Ale pětky. Quick dromek, to si vezmu. Chcete někdo cheek pet? Já prosím. Dobrý, jak já ti ho vezmu.
Jo. Hej. Jo. Už jdu za váma. A teď máš aspoň takhle. Děkuju. To mi stačí. Počkej. Jo, počkej, kde jsi? Tady. Tady ho máš. Děkuju. Mačeta. Si vezmu mačetu. Ten potřeboval bych ale scope. Tak jako by nemám. Tady je dvojková helma, kdyby se někdo chtěl. Pádě, to přežil s tou mojou. Už nám jde zóna záda. Jo, kde je východ? Tady ztratil jsem. Dva, kde je východ? Tady. Primer první okno, ale zdrhej. Akorát já nemám, mě zabije zóna, já nemám ani ty, ani bandáže, ani lékárničku. Tak, počkej. Běžím, co to jde. Ale já když tak mám jako nazbíráno, jo. Jo, to já ti taky hodím, určitě. Když tak po cestě ti půjdu naproti. A se rychle uzdravíš. Ty šule hodnej Davide, tak na mě hodnej taky nejseš. Pavle, ty seš na mě hrozně sprostej totiž. Ty čuráková. To ještě pěkně, co to máme. Pěkný. Davide, přestaň. Tak jsme zvědaví. Běžím, co mi nohy stačí. Já ti pojedu, když tak to já nemám first aid kit. Blbý je, že tam doběhnem a hnedka pak bude další. Psalo tam 2 minuty, no. Hele, jakmile doběhneš do zóry, tak tady je boudička, tak u tý ti nechám nějaký uzdravováky. Jo, díky. No vidíš, máš tady bandáže rovnou. Aspoň, když tak jenom aspoň tu jednu tu lékárničku mi tam nechte. Máš tady Hele, já si myslím, máš tady 2 painkillery a 15 bandáží. Jo, díky, tak už tu. Už jdu. Pojď si to tady vzít, já se taky zatím domotám trochu. Tak potřebuju, jo. Máš first aid kit tady? Mhm. Jeden, dala bys mi sem? Díky. Tady máš. Potřebuji lásky tvou. Tam je borec na kopcu. Já vidím ho. Někde. Já ho zkusím dát karkou, no. No. Dostal. A teď už ho jenom dohňácáme. Je. Tam je. Já nemám. Jo. Já mám. A je mrtvej? Jo, mrtvej. Hmm. 49 vteřin do ona. Mně to nenapsalo kill ani knock, tak nevím. Mně to napsalo kill, ale započítal se mi. Aha, hned mu beru bandáže toto. Mě spíš trápí ta skoupat, jo. Furt. Tam grip nemůžu. Tady střílím karkou. Quick draw mag nemůžu. Sredot, tyjo. Nic tak by. Počkej, já jsem zase skrčený. Tak, já běžím. Mám jednu lékárničku, 11 bandáží. Nemůžu. Okay. Tak asi pojď, 10 sekund. Co se tady uběháme, to máme hrozně daleko, to nedáme. No, auto by to chtělo. No, daleko. Ale já zkusím jít na tu silnici a splašit tam auto. Jestli by to nějak to... Jo. Já si pevzal toho skra, tak ti můžu dát ty 7 náboje. 5 mám teďka dost.
Tady něco. 45-kové taktikosto, ukaž to, ne. No. Ty nám to stříje zase na druhou stranu. Jo, už to úplně čekám. Na ruiny. Skončí určitě v počínkách. Spíš myslím, že to půjde k ruinám. Víš. O to dál to budeme mít. Počinky Master Race. Pavle, přidáš se potom? Nevím ještě. Jak nevím ještě? Nevím. Hlavně, že mě uhání dobytek jeden. On je takový přeletový. Se mnou. Tak. Jsou tady hnedka za tebou, tak si nelekni. Kompenzátor. Ale jo, jste to vy. A musíte vyhrát jinak. Tak to je jasný, jdem pro to. Ty, já bych fakt potřeboval ten scout. Running simulator. Jo, takovýhle hry jsou nejlepší. Pak běhneš do zóny, dostaneš tečku mezi oči a jdeš zase do lobby. Jo. No. To se stává, no. Tím nejlepším. Je, sorry. Pohoda. Ber, nic tam není. Sedmičkový crowbar, gesken, nic. Hele, vidím auto na 265, myslím si, že ale bude ready. To by mohlo být pojízdné. Já bych šel do toho baráku dolů si ještě rychle mrknout. OK. Před sebou nikoho nevidím. Já se dívám, přitom nemám skoupku. Před naší, za naší, cestou má, to páší. 29 nás ještě je. Ale jo, to by mělo být pojízdné, to auto. No. No i když, no, nevím. Se rychle juknu, pak tady je nic. Devítkový náboje, těch mám dost, nic. Já tady fakt s karkou budu střílet z Red Dotem, tyvo. Vesta, bagl. Máš aspoň něco, ale. Hele, buď popoběhnem, nebo popojedem. Já bych to vzal, to auto, když už tady je. Jo. Ale já řídit nebudu, že já řídím strašně. No, kok já to koně vezmu. Dobře no, super. Kde? Nevidím. No, to právě ještě nevím. 215, někde na SVčku. A já nemám scope, takže nic nevidím. Náky ne. To je špatný, hele, nasenou do auta a jako ujec, to je tak jako... Když nemáme scope, nemůžeme fajtit. Jdu. Tak jo, tak já jdu řídit, jo? Tak všichni do auta. Čup. A jedem. A jedem. Ne, ty jeď. Počkej, stoj. Pojď, to vyhodilo. Ty vole. Aha. Ty vole. No, já jsem tě zajel. Tak počkej, aspoň jí pokryj tím autem. Tak. Tady. Oh, sorry. A kam mám jet pak? No pak nasednem a normálně ujedem. No, tak, nasednu a jedem. Sorry. Wow. A kam? Pohodě, jeď nikam do městečka. Někam prostě. Ale ty řídím tak strašně.
Tady to někde kempneme zatím. Máme zónu. Jo. Oh shit. Máme zónu, polutíme. A hlavně se ozdravíme. Počkej, já jdu za vám to. Máš nějaký healy? Jo. Určitě? Mám, už si dávám. Máš first aid kit, máš, jo? Mhm. Si dala jeden, abych doběhla do baráku a valím za vámi. Tak, jste. A už jdu healy. Dvo po nás. Aha. Dobrý. Který je? Bojkový backpack, vezmu si ho. To je po nás, no. No, to bude dole. Hele. Já vůbec nevím odkaď, ale. Taky ne. Dobrý, já jsem to dostal. Vůbec nevím kde. Vůbec. Já jsem někde z kopce, protože když nás zasáhl. A je špatný. Jdu do druhého baráku. Vy jste nahoře? No. Já jsem, jdu do baráku. Jsem v barák vedle. Se snažím tady najít nějakou tu skoupu. Tady je borec u mě. U tebe? Číslo? 75-80 tady proběhl. To je. A je dead. Pěkná. Pěkný škol. Ještě někdo tady. Ještě jeden, nevím kde. Ježi, to jsi ty. Ty jo, jo. Já jsem tě tam zabil. Co mi hledat? First aid. Ale mám pocit, že to je tady ze zhora, tyjo. Hele, já fakt nevím. Ty vole, on neměl taky, jo. To si jáš srandu, on neměl má skoupu. Vidím, bude tam někde. To okno. Koho nevidím. Jsem já, jo. Jo. Tlumič, ten si vezmu. Vyhodím, co nepotřebuju. Hele, holographic sight, když už nic. Devět nás je nám ještě, takže dva týmy proti nám. Zóna v prdeli. Tady je co? Hele, asi se vymacou mezi sebou. Ale já bych vzal to auto a ujížděl. Promiň? Dobrý. Ale ona už to je jako docela blízko, ale jako můžeme, viď? Tady bylo hlavně ještě jedno před barákem. Jsem ho tady viděl, myslím to auto. Já se tady rychle dívám, co tady ještě je. Helma. Sedmičkový náboje tady jsou. Hele, tady je dvojkový skoup. Jo, aspoň něco. Ježíš, ne, co dělám? Počkej, já ti ho vemu. Ale už bychom měli to. Jsem tady u tebe. Pojď. Hele, tady mám dvojkový skoup, kdyby se někdo chtěl. No beru, klidně. Tak. Počkej, tak tady je. Já ti ho, jeden ne. Tady je pode mnou. Hele, tady je trojkový. Fakt? Mhm. Počkej, jak já beru trojku do káry. No, počkej, kde mám tu výhoď. Kurva, jsem nevyměnil. Takže asi jenom jeden ten dvojkovej. Tebe zóna nám jde, jo. Bomba. No. Či už to žere. No. Takovej dojem, že? To zabije ta zóna. Vás žere, jo? No, mě zabije. Já už jsem ji předběhla. Zatím. No taky, ale mám málo hápek, takže.
si myslím, že nás zestřelilo. Auto. Nebo to jsi... No, tamhle ty jsou. Ty krásu. My se mohli... No. Asi dead. Jsou dead. A druhý. Mě by teďka zajímalo, kolik já jsem mu vzal, tyjo. Podívám se normálně na deadka. Ale jako... Ani 100 dolů bych netrefil. Já jsem zrovna používal bandáže. Tak moment. Tak dobře, podívám se, co to SKSko. Davide, ten má spindle jak psi, ty vole. Normálně mezi nás přijel autem a vyndal nás všechno. Vyndal se tady a SKSko. Ty krávo. Mě s Kubou ne? Nás zabila zóna. No. Kde tam dovalila zóna, proto já jsem pak chcípl. No. Tak pojď, ne. Tak počkej, ještě jsem veře chviličku. Jak veře? Jak dlouho? Konec už je endgame. Čekajte jenom chviličku, já si jdu pro šušenky. Jasný. Jebu, že to mají kurva na buchtu, jim to, či mají to, jestli jim to líbí nebo ne. Mám tady ještě zbytek vína, výborně. A dneska jedu energetiáky a voříšky, ty vole. Já jsem byl běhat, tak to dneska musím zase krásně zazdít. Jo, jo. Taky to tak mám, neboj. Až na to běhání. To rozdělává tady. Sorry. Tak vypadá to, že jste... Vypadá to na Španěláka, no. Umři, svině. Ale nebo jinak tě mám ráda. Občas. Ty občas. Čiže se. Super jogurt tam může mít, no. Takže... Pozapínáme jenom... Tak. O, si k tomu nějak sednem, ne? Chovej se, Pavle, nějak, ty. Chovej se. Tvoje máma. Děkuju, pozdravuje. Team Deathmatch 8v8. WTF, co to je? Máš na dvě kola, ne? Co tady čtu? Že první tým, který dá buď 50 kg nebo mi nejvíc kg za 10 minut, tak vyhraje. A ve druhým je to prostě klasika, kdo přežije poslední asi. A já z toho hlavně nemůžu vyjet? Protože já to mám nakliklý. Je takhle. Já se tady dívám, víš? Já jenom chtěla mrknout. Hmm.
tam se respawnuješ. Já jsem omylem pustila Outriders, ty vole. Já si říkala, co to zase za zradu. A budeš kupovat tady Terkova Outriders? Hele, zítra si to si zkouší Peťa. Tak to s tím zadí asi, no. Já jsem slíbil ještě jednomu kamarádovi, s tím zajdu. Přinesu televizi. Chci udělat to tanka. A ty už všechno umíš, ty už si učíš. Ale jako vypadá to zajímavé, možná do toho půjdem. Píči asi. Akorát je škoda, že to tam jde max ve třech lidech. Třeba by to čtyři, no, když máš čtyři klasy, ty vole. Právě. Logické, ne? Přeci. Zrada. No, konečně to ale prostě zapnul. Ten trickster, ty vole. Taková dobrá abilita hoops, než tam prostě mezi enemáky. On tam udělá jakousi bublinu, že zpomalí čas a ty si je tam v pohodě vyvraždíš, jako. Je totálně epic. Tak jo, tak pozví toho Loisu tedy. Já se svojím ještě nevím. To bude. Tak je pomalý. Máš už tam. Jdem. Ready, steady. David to. No, David, no. Jo? Čekáme na Davida. No jasně, no. Já si myslím, že ty Outriders budou dobrý, prostě. Jako ten prolog byl epický. To je jako, musím uznat, že jo. Ale do toho dopuska dobrý prý. Říkali no kluci z PlayStationu. A hudba byla navíc bez reklam. Ale máme dobré zprávy. Ještě není pozdě. Premium na tebe pořád čeká. Premium na mě čeká. Co to bude 60? Asi 30, ne, tam bylo. Však, ale s tím, že tam nebudou aspoň žádný mikrotransakce. Aha. Co 30? Nebo kolik, že to má stát? 60 Dček. No, to pláno. Ale nebudou tam mikrotransakce. Kam to mám? No, tady... Tady, no tak jako můžeme, no, jako... Já to vždycky jenom random hodím. Jako můžem to zkusit minimálně, viď? Max má bude rychlá hra, ne? Jo, tak... Dobře, no. Už? Už? Okay. Už? Co zvykle vždycky, že někdo řekne, víš, kde máme vyskočit. Už to bude. Jo, Pavliku, neboj. Nic tady zatím kolem nás takhle nevidím. Já jsem asi skočil nějak málo. Koukej před sebe a doletíš. Už to bude. Tak. Nevím, no. Tady nikdo? Někde jeden padák vidím úplně vzadu až, kde jsi v prdeli a jinak nikdo. Do toho no, tak
Tak já jsem trošku mimo zónu dopadu, ale... Vidíš, já na první dveře už mám vestu s helmou. Máš víc štěstí než rozumu. To už tak občas je. Tamhle bagl, nádhera, krásná práce. Takže, co to tady máme za dobroty na... No, tak. Ne. O, dvojkovej skup. Ještě mít nějakou zbraň, kde ho můžu použít. SKS to chcí. Bizonek. PP Bison. PP Bison je dobrý. Quick handgun. Mám něco na pitky, nemám nic na pitky. Oh, ježiškrista, nemůžu dát tohle tu zbraň. A backpack, compensator. Spenzaro? Dělám. Spadl jsi tam aspoň někdo, ty vole? Byl tam někdo? Nebo aspoň něco. Slyším střelbu. Jsem byl já. Aha. Jo, to je David, no. Co si říkejte, David prostě hází granáty. Falešný poplach tady. By se zdělal to, jednou jsem takhle někoho vyndal. Jo. Prostě náhle. Náhle. Sebe volám. Helma. Takhle mám dvojkovou. Backpack. Ještě bez to by to chtělo. Vestu ti označím dvojkovou, no, tady, jestli se ti bude chtít běhat u mě. Jo, jo, já si vezmu. Okay. Red dot sight. Wingstock. A rovnou v patře nad tím je dvojková helma. Píčo, jsme úplně mimo zónu. Jako úplně mimo? Úplně mimo, protože to jde na sosnovku. No Tereska za to může. Tera, tyjo. Teresko, vyber si trest. Bojím se odpovědět. Dobře, David vyber trče test nějaký. Tyvo. Pavel, tyvo. Brácha Pavel. No tak si dáme challenge, no někdo musí najít auto z nás. Už hledám. Tak já si dobrou tu helmu. Tak si to pěkně rozdělíme. Tyvo. Brácha Pavel by potřeboval nějaký samopal, a ještě žádný neviděl, maximálně na YouTube. Ty vole. Potřebuji sedmičkový náboj, mám jenom 20. Píči, ty vole, tady s tímhle chodit, to pistole, no, dobrá pistole. Umrám. Kde je ta vesta? Vyhledám. Tam jak jsem ti to označil, máš to oranžový. Takhle. No, hledám. Ta vesta je v prostředním patře a helma je v posledním nahoře. Jo, už kdyby mám, se ti... už mám. Jo. A ještě nad tím patře helma. Tak, a já potřebuju ty sedmičkový náboje. Já potřebuju tvou lásku. Tak jo, no. Jitkový náboje nepotřebuju. Jdeme ještě nahoru, no. No, tak ho šel, ale budeme potřebovat nějakou tu káru. Flash hydro. By tady nějaká musela být. Ty jsou všude vraky, já jsem dobil opět na začátek od toho nápisu. Ty jo. Dobře no, tak já už asi popoběhnu. Předavida, popoběhni.
Pek mačeta. Dědo les. Dědo les. No. Tak já jdu do kino. Hledá se auto. Jsem byl já. Hledám auto. Já bych potřeboval ještě najít aspoň nějaké bandáže. Do zásoby. Ují. Nic. Hledá se auto. Dvojková vesta. Píči, ty vole. Říkají, že tady není auto, ne? Není. Co budeme dělat? No. Nevím, hledám dál. No má ani samochodem. Já jsem ještě mladý na umření. Vemte si Davida, David je starý. Ale že by. Drzou, nedrzej. To je odporná to. Dobrý. Jedu pro vás. Já potřebuji sedmičkový nábojec. Jestli to přežiju přes pole. A do pí. Já to zastřešu, dobrý. Ale... Jsem ti v cestě, jo? Kdybys mě nesrazila, byla bys laskavá. Počkej, já přidám. Taky už běžím. Hele, víš co? Radši to děláme takhle, pojď řídit. Že? Jsi tu? Já to dáčí fakt jenom, jsem. Nemá to někdo s sedmičkové náboje? Jo, ať něco vyhodím. Nemám. Su in. V klidu, Pavle, polútím, my ti seženeme auto. Tak si to představu, no. Já mám úplný hovno, ale mám auto. To ano, tak dále tak řídíš, no. Dobrý, hovádej se. David řídíš, no. Tak uvidíme. Čeká tě docela druhá cesta. To je v pořádku. Tak se podívám, jaký nový porno vyšlo. Ou, ou, ou. Pardon. Nás nezapěl, na David. Třeba bude rychlejší smrt, ale. Vy jste teďka doleva nebo až potom doleva? Vezmu to až potom doleva přes most. Co myslíš, kdo z nás uhne dřív? Hajzli. Kolegové, budu se snažit vás tam dostat. Vezmeme to přes červenou, možná to bude trošku drncat. Pán je hrdina. Nebojte, kolegové. Nebojme, my ti věříme. Okej. Okej. Ty vole, to je výhraj za to. Já vám to říkal, vole, nikdo mi nevěřil, ty vole, nikdo mi nevěřil. Tak, to bylo hodně dobrý. Dobré, máš to na streamu. Umlouváme se po cestě byly místy přeháňky. Dobré, to si vystihni tohleto. To si nějaký vole na Facebook. Tohle. Ach jo. Ty vole.
Pane bože. Dobře, tak musíme si pamatovat pro příště, že ta červená tam je z nějakého důvodu. Bude, zeptej se, co tam. Zeptej se jí. Zeptej se jí. Ach jo. Ty vole. Tak to bylo hodně dobré toto. Kolegové, jako ale skoro jsme to dali, tyva. Skoro to bylo. Tyva, takovýho lutování. Zbytečnýho. Já říkám, ber to pozitivně. Aspoň vidíš, že ti fakt věříme, že jdem s tebou i na smrt. Tak jako, mohli jste někdo jako říct, že máte zkušenost s červenou? Jako já jí vždycky jako prošel, no. To. Jsem jako nečekal, že nás to trefí za jízdy, tyjo. Pavle? Já bych to viděl, že skočíme do Losleho, ne, co bude. Ne, nikam do Losleho, ne, jdeme skákat, tak si trochu fajtit. Prosím. Pavel je agresivní. Ano. Mm-hmm. Agresivní Pavel. Pavle, to se prostě občas stane, no. Občas prostě červenou projedeš, občas ne, no. To je život, no. Ale bude tam žlutý dinosaur. Mm-hmm. Bude svítit. Ty vole. Tak tohle bylo dobrý, no. Z toho uděláme nějaký klip. Tak kam teda? Tak. Nevím, nechám to na vás tentokrát. Tak jako San Martin bude docela hustý, no. Tam? Ne, jde mi to, Los Leones. Los Leones. Los Gro. Fakt jo, no tak skáčem, no. Fakt jo. Ale víte, že budeme na tom prdeli, protože budeme dole pozdě. Buďte pusís. Hele, vezmem tady hnedka ten okraj a třeba to bude dobrý. Se rozlídnem. No, já tady letím hnedka v okraje. Ten nikdo není, ty vole, zase. Neříkej dvakrát, už by zalez v baráku. Ty vole, se těšil, že si zastřílí. Tady je lidi. Já ty nikdo nemám. Jej. Jo, něco tu spadalo, ale. No, celý pro nás. Přiceli pro nás. Mám páčidlo. Já mu uzliká. O, nádhera. Pěkně skár. Tohle dám do pryč. Není. Ty vole. Tady ale není lauter nic. Ty, já vás mám daleko, já jdu. Blíž k vám. Já jsem tady, Jin si tady označil 4 a paradoxně jsem prostě neskočil, že jo? Dědo les. A jsme v zóně, aspoň máme čas. Pavel chce krev, ale. Kdybyste chtěli, tak na té značce, co jsem označil, jsou 2 dvojkový batohy. Co já potřebuju? 45-kový náboje. Mám jednoho. Ty vole, u Davida je to nejlepší. Aha. Oho, děkuju za 2 helmu, kamaráde. Bůh ti požehnán. Nikde tady. Mhm.
já jdu po něm. Já jdu za Jinem, protože mě půjdou asi záda. Na Rýsku ty tam máš někoho? Jo, na desíce na Enku. Na desíce na Enku. Vy jste všichni hrozně daleko, kurva. A Terko na kopci? No, nebo kde? Ne, tady za kontejnerem. Mám ho přímo před sebou. Dobře. Au. Tak já ho vybíjám. Máma. Ten já jsem zabil. Zabil ho za strom na 15, jak jsem měl. Knock. Kill. Engineer, třeba help? Ne. Ne? Já to za stromem dostal? Jo, už je dole. No vidíte, to je akce. Jako helma bandáže. Kurva, to laguje. Prdele. Lagy, omg, lagy. Neviděli jste někde vestu? Vesta, no když půjdeš tímhle směrem, tak potkáš jednu. A to nebylo naše tohleto, to bylo... To byl já. Aha, ty vole Davide. Jinak, dobrý, už jednu mám. Jsem, jo. No, zrovna jsem taky přišla k vestě. Ach, no. Mám jedničkovou, tak uvidíme. To byla taky, no. To je jedničkový bagl. Běžím k vám. Dvojková helma tady, označená. Máte nějaký bandáž? No, mohl bych je vidět. Mám jich pět. Je jedničková vesta. Mini 14. Chceš ty bandáže? No jako nepotřebuju, ale tak do zásoby, jestli nikdo nemám to přebytek, víš, dobrý. Ale tady Fersa, i dobrý, dobrý. Ale pánvička. Si vezmu na obranu. Nic, no, ještě můžeme do toho města hluboko, no. Mikro UZI, já tady jdu na chvíličku vylutovat těch skladů. Molotov. To je nedostatek 5-5 čestek. Kdyby někdo chtěl. 12 gauč. Kolikátková? Dvojková. Pavle, ty máš dvojkovou helmu, víš to? Já myslím, že už mám, no. Mám, no. Nebo nemám. No, ty máš. Chcete někdo cheek pet nebo flash hider? No. Ne. To bylo hluboké zamýšlení. Já jsem nevěděl, no, co si nechat vůbec, jako, za zbraň. DBS. Kurva, mě to laguje. Hora. Okej. Okay. Jsem zase já, dvojka vesta u mě. Já to vyhodím. No. Pavel tyhle mlčí, ten má ve očích krev. To jsem nebyl já. Taky ne. Já taky ne. No tak je to jasný. Španělanko. Tak jdeme. Pavle. Jsem daleko. Jak? To bylo u vás, ne? Mhm. Tady u mě ukupím. Já potřebuju. Kurva, ale to mě sere ty lagy. Ty, odkud na vás?
Tady je borec, kurva. Přede mnou. 40. Lagy. Je dole na hejzlu. Jsem ho střílel a zrovna to laglo. Má tam někdo? My jsme měli ve dveřích. A byl knock nebo kill? Ježiš, oboje. Takže byl knock a pak kill. Jo. Dobře. Okej. Okay. Ty jste vtipná kopat, ty jo. Pavle, ty jo, žádná akce tady na tebe nečeká, viď? Jedenáctýho bude mít Microsoft konferenci. Dovolný. Dvojkové bágly. Konec. To nebylo tady od nás, u nás někdo? Zase po mně to někde to ošilo. Jo. Vidím ho. Na S-ku někde to slyším. 265. Tamhle je borec. SVčko. Schoval se za kontejner. Počkej. 215. Je mrtvej. Ale pozor, byl knutnutý jenom. Máte tam ještě někde? Jo, ale pojď, ale byl jenom ty. To je náš, to jsme my. Já jedu autem, jo? Dobře, to přesně to řeknu. Tak. Dobře, ty dá. A, to jsme nebyli my. Chyba, lucky. Stylový příchod, ne? Před mě někdo je, no. Podle mě. Pion. 5-5 česky potřebuji určitě. Kolik tady to nepotřebuji, tohle potřebuji, tak. Tak co, tak se hejbneme, ne? Zóníčka, nic moc. Škatulata. Tamhle přede mnou. 255. Nahoře dole. Je knock. Kde jsi měl sežral? Dobře, dobře. Vyžer mi ho víc, ještě příště. Neboj. Málo to děláš, musíš to rychlit. Kundo. Pavle, a co bys si chtěl ještě? Chci, abys mě vojebal. Dobře. No, tak jo, no. Pavlíku, a jako chybí ti něco specifického, já ti to klidně dám. Mhm. No,
To je zase po vás. No, to je zase po nás. Nevím, ale... nevím. Kdyby se nezobal za nějaký krásný malý skup. Tady někde u nás. Mám dvojkový skup, kdybyste někdo chtěl. Jo, určitě, ráno si vemu. Tady hele mám, tady u mě, 70. Compensator. Hodil jsem tam granát, jo? Když se mi to dalo? Který? Tady? Ano. A tady je pre mnou. Jo. Tak. Děkuji. Tady. Kde tady? Už je dole. Dobře, Pavle. Byl to knock? Jo. Kill myslím rovnou. Takže to byl někdo z těm nějaký tralak z jejich týmu. Tak a všichni tudy asi poběžejí zónu, no. Budou všichni se mnou. Všichni se půjdou podívat na Davida. Potřebujete někdo něco nutně? Mám tady dvojku scope na darování. A docela hodně 7-6 dvojek. Mám 4 dvojkové, takže zatím nic, díky. Co jedna horu, co tam ještě je. 45 náboje, výborně. A zóna za chvilku polí. No nic. Povalím, opět. Už jdu. Jenom zase najít východ, ty vole. Po schodech, po schodech. Pojďte vy, malí Vietnamci. Tři Vietnamci. Běžím, dáme si energieťák. Tak a běžím. Hlavně ne do červené, ano. Ano, jistě, já... Byla to cenná lekce. Ale tak zase jsme se zasmáli, ne? Vtipný to bylo. Příště to problém znova, třeba to vyjde. Jako už nebude nikdy červená, aniž bych si na tady to nespomněl. A tak jsi aspoň se zase prodloužil život. Jo. Tak. Mám high ground. Jak to je, že každý smích dává minutu života, nebo jak to tam bylo? Jo. Nebo tak nějak se to říkalo, ne? Před náma kára, kdybyste chtěli. Je tam. Já jdu do toho vedle. Tady dole nic. Max bandáž. Tady juknout semka, tady jsou játery, tak se nelekni. Jo, pojď. Bandáž, flash hider. No jako na to, že mám trojkovej bagl, tak se mi tam toho už moc nevleze teda. No vidíš to. Já mám dvojkovej, mám ho narvanej. A budete chtít teda někdo ten dvojkovej scope? Eventuálně, kdybyste chtěli, můžu vám dát i trojku. Ale tady jak stojí, máte sedmičkový náboj, jestli chcete a 45. Tak možná i vzal, počkej, sedmičkový náboj to si vezmu, děkuju. Já tam pojedem auto, prostě tak. Ale ten skop bych si vzal, ten dvojkovej, jestli ho nepotřebuješ. Tak tady, šup. Ježi, já zase nemám místo. Furt nemám místo. Tak. Aha, tak nemůžu, tak se ho vemte někdo jiný. Mám jak čtyřka, to? Myslím, že to... Ne, já už mám čtyřkové, já jsem si myslel, že ho můžu dát na jinou zbraň, třeba. Ne, já ho chci. Kde? Tady v tom malým baráku, vevnitř. Dobrý den. A zóna. Já nechci dvojku, vy jste říkali trojkovej. No tak mi pojď sem dát ten dvojkovej, já ti hodím trojkovej, jako. Víš, to jsou takový obchodíčky. Uh-huh. Tady máš trojku. Chcete autem, nebo jak to děláme? Tak abych jel asi, ne? Aspoň do zóny. Když už tady máme. Máme na tu minutu a něco. Hele, já neřídím. Já taky ne. Tak.
Tarkačku, náš rdíčko. Greyhound bych dal. Jo, já bych šel do Greyhoundu. Až by to... To je mu přes pekáro, co vy na to? Hlavně bacha, my jsme venku, jo, takže... Já se vás budu snažit neustřelit. Zasním Tarko, jedem tam, pojďte, vybijeme. Za minutu zóna, ale. Však nebo, já to tady stočím na silnicu. Tady do toho města, přes Pekádo a... Právě, nájdu na silnicu RM. Jinak bych vás vyklopila, to bych si nelajzla, oši. Na něco narážíš. Hej. Já narážím na své řízení, když se hrála lightku, víš. To byl omyl, já se omlouvám. To nebylo na tebe, ale zastávky jsou neprůjezdný. Jo, no, taky jsme vybouchli. Dobrý noč. Tak jo, tak jako malá rada. A to je mu tady střihnem to pak doprava. Ajajaj, tam to smrdí, ježiši. Já se házím do rush modu. Zafrcnu to tady. Jdem? Jdem. Dobře. Jo. Většina operace. Halou. Já se dojuknu tady dovnitř. A tady pozor. Pozor, pozor, pozor. Bacha, a. Bacha, pojď tady. Bacha, bacha. Hele, tady jsou tady red dot sight. Tady je trojkovej scope. No. Tady u mě. Tady asi nikdo nebyl. Jakáž to extend mag? To bylo jenom jedna budova teď před náma, hlavní, to je hlavní. Počkat, 5% čistkový nejsou. Tady, tady se to bude zbíhat teďka. Ach jo. Se připrav. Jdem, Pavle? Jdem, no. To je rychle podívat, co tady je. Devítky. Show. Běžím za vama. Taky. Čtyřko je zkoupnout. Ne. Tak, a já ti dám teďka no. Trojku a ty mi dáš čtyřku. Co tomu říkáš? No. Jsi jednej. Ty si, ty máš skvěle vědět. Tady je dvojkový bagl, kdybyste někdo chtěl. Kde? Tady u mě. Ale máme zvoničku. Stojím na něm. Mačky. Jsiš tam zvenku? Bo? Ne, zevnitř. Tady je taková díra ve zdi. Šmone. No, stůj. Tady ty dveře, proběhla si kolem nich. Tak, tady. Co je tady? Děkuji. Se dojknu nahoru. Hele, tady je co? Sedmičkové náboje, výborně. Jedničkovej bagl. A nic. Dobře, já jdu na hlídku, dobře. Jdu hlídat hranice. Co je tady? To měl kamera. Tady mám tady jednou kamaráda, tak to můžu pálit. A to bylo u vás? Ano, to bylo u Terky. Mhm, vždy jsem nahoře na tady. Celý zkuštěj tě, na Včku někde. 185. Jinok. Dostal dvě tečky do hlavy. Si myslíš, že mi uteče, nebo? Tak je ještě na 250, jo? A jeden u mě tady. Au. Mám tady dalšího. Že ho nevidím, no. Další nok. Ale já nevidím.
Tam je na 290. Mám tady dalšího. Mám další nok, ne, to je celý squad, takže všichni tři. Takže tam byl jeden. Někdo byl tady u mě, za mě, jo. Jsem slyšel výstřely, ale... Já jsem tady střela pak vedle tebe, jo, takže... Aha. Po tom posledním. A? Dostala jsem jebu? Za náma, viď? Nevím vůbec odkud, ale asi jo. Jo, za mnou, jo, za mnou taky, za mnou tady. Pojďte do té zóny, že jo? Pojďte do zóny. Já se potřebuji trošku vyhýlovat. Jo. Tady. Tam je borec na 310. Nemůžu trefit. Zóna, já vám to říkám. Už vidím. Kurva. Je dole. Tak, já běžím. Tak máme tady, to je v pohodě. No. Pojďte, jdeme dál, minuta a to bude rychlý. Tady se tam už to zakempíme, pojďte. Podle mě je tady týpek přímo přede mnou na 80 za tou ohradou. Ale nejsem si úplně jistý. No, je tady, hele. Sakra. Nevidím, na 80. Jo, mrtvej, jo. Dobrý. Dobrý. Tady něco v té boudě? Já jsem zase skrčený určitě. Tohle to bude finální pozice, si tam teď musíme zadržet. Hele, my jsme tam nechali to auto. To je jedno. Máš kousek, ale my jsme... Který kouch, mám si nějak sprinklery asi. Což je, Pavlí? Nějaký pentler si dej, prosím tě. Máš malý život. Ne, to... Dolítnu tady za šutra. Já jako doufám, že nám zprava nic nepůjde, no. Jako pravo pravíčko vypadá jako čistě. Za náma, aha, tady. Na 125. Jsem nok. Nikoho nevidím. To je kousek. Já si lehnu. Jsem nok. Počkej, ještě vteřinku. Tak. Hajzl. Jsem mrtvej. A nevím, odkud těla. Já si hnedka lehnu a zkusím se healnout. Děkuju. Na to bys chvilku uvěděl, co? Hele, byl zprava a přímo před náma u stromu na 42, jo? 42, tak počkej. Někde nalevo to od tebe slyším, jo. Jo, teď jsem dostala já. Tak pojď ty sem ke mně teďka. Snažím se. Směrem na NVčko jsem to slyšel od tebe vlevo. Nevím. Někde za tebou. Ale už navali i zónu, takže... Izona, no. Já jsem v zóně. My ne, no. Pavel je v zóně, jo? Tak dobře, no. Já se rychle aspoň něco healnu. Já mám přímo tady za... Pojdi do zadu. Hlavy. Ty vole, já ho nedal, jo. Snad ne. Stal po kouříňo, dobře je tam. Máme oba. Dobrý, ještě jeden vám zbývá. Lehni se. Tam je. U tebe pájo hnedka byl, jak jsi byl otočenej. Před tebou teďka někde běžil, no. No, tam pod kopcem, doprava trošku. Tady u kamenu, jak míříš, tak tam běžel borec. No, směr, směr, Pavle. Pavle, nebě, 295-300, tam běžel borec. Takže, budu, takže tam leží. Jenže on má lepší pozici. Ta videa bude zóna, 54 sekund, jo? Tak jdeme. Hele, já jdu pravem. Já jdu pravem, počkej, aby mě neviděl. Počkej, já si dám je kit, ještě ne. Já si dám věci, sebe. Ještě to lehni. Ať mám plný, pokud budu probíhat. Nejlépe nějaký smoke tam hodit, aby jsme prostě odlákali pozornost. Smoke nemáme, kámo. Já mám smoke, ty vole. Tak nemám. A normální flash, ty vole. Dobrý. Tak jdeme. Já budu tady koukat. Jestli se nevědojí někde.
No, běžel tam, jak je ta silnice, no. A musí mít. Jsme dva na jednoho. Pavle, i takovýhle boje se prohrávají. Vzpomeň no. Si na mě. Jestli to bude nějaká Tereska proti nám, jsme v píči, no. Hledej zem, prosím tě, pokud to bude něco jako Terka. Bude se tímhle tady plazit. Ale já si normálně tady na něj počkám za kamenem a jako půjde kapuje další zóna. My se rozdělme, ty vole. Prosím, rozdělme se. Teď jsme rozdělený. Dobrý. Já ho furt nevidím. Nebuď agresivní. Ale já jsem úplně v klidu. No, další zónu máme blízko, tak dobrý. On tak musí jít. No, říkám, tak se tam přesunu. Já se tam přesunu. Půjdu na ten, ten druhý poloměr. Ničíme ho matematicky, Davide, takzvaně. Aha. Pro mě. Dobrý, no. Neměl šanci. Neměl šanci, já a David, no. Králové Španěláku. Králové Španěláku, ano. Jak se dělají screeny? Normálně print screen? Jo. Jste dobrý. Odskočím si, hned jsem tu a hodím vám tam ready. Kdyby jsem byl slavný streamer a měl jsem někoho v chatu, tak nám třeba někdo gratuluje. Ty vole. Ne, dobrý. Bylo to pěkný. Dobrá hra. Pavle, dobrá práce. Ty vole. Jsme ready, všichni. Jsem tu. Že na Goroku skočí hodně lidí. No. Tak to vyskáče na Piškovu, ne? Skáčou lidi. Mhm. A podvod stojích teďka hodně půjde. Tady? Nebo? Jinde? Jak chcete? Nebo můžeme až tady třeba? Čekaj, nevím kam. Jo, až Slom, tam, jo. Jo? Okay, okay. Jo, tak jo. Pavle, budeš ready? Vázný. Pavle? Ty vole, Pavel. Jo, měl vyhnutý telefon. Ale moc nás tady nezůstalo, oni podal ten výhled. Tak, nič. Hmm.
Dobrá práce týme, tyjo. Pěkně jsme to zahráli. Vidím raz, dva, tři... To je ve kde? To je v Dinolandu nebo v tom Vlharu, teď nevím. Za náma jeden borec. To výharu to tam napadalo. Teď to je naše výherní mapa taky, tyjo. Jo, to dáme. Jo, mám molotov. No, aspoň něco. Já jsem si vzal zrovna zbraň, která co kope. Vadí. Pardon. Potřebuju bagel. Nebo jedu uzika, krásný. Našel jsem, Baťo, dobrá zpráva. Dobře. Potřebuju taky ne. Petřížek. Přeze náboje, 5,56. Pavle, tvoje maminka mi říkala, že jsi výjimečný. Tak výjimečný Pokémon. Dneska jsem chytal Pokémony. Ježiš, jsem si to tak zase vyměnil, tak. Na věde zákazníkům se neříká Pokémon. Kde je David pro Cefazasoftu? Se ani nepochopil ještě. Ale... A dělá tam toho maskota. Celý den vládá v tom. Vlakáč dole je čistý, ale jak nám jde zóna? Špatně? Sakra špatně. Running simulator. Ne, já nechci. Ale když nasedneme eventuálně na ten vlak, tak nás někam doveze, ne? Měl by no. Dobrý napad. Mám rád vláky. Zkusíme to? Můžem. Jako, když bychom s ním měli až na konečnou, tak nás veme do středu zóny, takže. Tak jo, tak jedem. Karu jdou na vlakač. Ano, prosím. Akorát to ještě moc nemám. Ne. Pavle. Mohl bych aspoň nějaký bandáž, rozásoby nebo něco. Jsem na vlakáči. Je tady dvojková helma dvojková vesta označená. Sedmičkové, pětkové náboje. No vidíš, Tarko, to můžeš ukázat tomu malýmu. Vláček. Má rád vláčky, ne? To víš, jo. Ten je zbožňuje. Kvěžím. Scope bych potřeboval. Pavli, já mám náboje do jedné zbraně ze dvou, jo? K tomu mám koktejl, ale tím končím. Teda Kuby. Mám 99 nábojů, kdybyste někdo potom potřeboval. Já mám 190, hele. Já nemám pětkový. A, byl scope. Už vám nabídnou pánev někomu. Klidně, já vám něco uvařím. Taky bych si vzal. Sedmičkové a pětkové. Pětkové vyházím, určitě. Počkej, já jdu tady. Tak, počkej, kde jsi? Tam jsi. Čekám na vlakáči. Jo. Označuju tady dvojkovou helmu a je tady i holosight. Hele, pániv. Folding stock. A cheek pad? Já prosím. Cheek ne, kecám, nemám. Cheek pad. Já bych potřeboval aspoň nějaké bandáže. Tady vyhazuju, co nepotřebuju.
Tak teď už jen počká na vlak, no. Tak. Čiže jsem to jel... Dřív než nás zabije zóna, no. Nevzal mi teď nikdo... Jo, tady je. Ach, já můžu to hlit půjdu. Co je tady? No, někdo střelil? Devítkové náboje... Angus CZ, děkuju za follow. Vítej, bro. Ahoj, bro, já tě zdravím. Za Davida, David schání followery. Je to influencer. Aha. Brácha Pavel. Brácha Pavel. Projevil svoji výjimečnost. Pavle, ty jsi výjimečný. A to někdo nějaké bandáže nebo ty lékárničky? Mě by spíš zajímalo jako jízdní řád, jestli tady není nějaký třeba. No, to si nevím. Já vím, že by to bylo po první zóně až. No, tak já nevím, tak... Nevím, jak mě, ale já se pomalu odebírám. No... Taky už vědu, běžím. Případně se dívám se v někde káru. Není tady někde třeba zastávka jakož nějaká? Nevím, ale rozhodně to nestíháme, protože zóna už jde. Brno. Tak X-ko a jedem, no. S tím cvláčkem, tak jako... A běžíme krásně do červené zóny. No, ale to tam barvit nás provada na červenou zónu. Není o čas obát. A máte to dobrý, když mě to odstřelí, tak vy máte ještě šanci přežít. Jsem živý terč teďka. A když vypiju Red Bull, jak to bude dobrý? No, to bych musel mít. Mám jedno. Ale... Já mám akorát dva painkillery. No. A něco jede. No. Přepadovka! Tak to bude ranta. Je nok. Má, a dal nám auto. No však právě proto se to nestřílelo po izlobě. Chudák šel sám. Máte tady nějaký ty, nějaký medikamenty, kdybyste chtěli? Tam má dokonce. To bych chtěl. No, já si nevyužiju. No, dobrý. Ale vyjdem se tam všichni. Ne, my jsme ne. Tady do Ladaniva. Šup, šup, šup. Všichni? Pojď, jedu. Už nezabíjej. Si tu. Na panika. Já se snažím, Pavle. Já mám strašně málo, já tady umřu. Já tady umřu. Já to trošku. Jedu. Ty vole. Ty jsi jak malý hemeroid. Generojde, do vily. Já se snažím. Ty kluci byli asi nasraní, že jsme jim vzali auto, že jo? Hele, ale já nemám nic jako, já jsem mrtvej skoro, prakticky. Mám jeden painkiller, když to pomohlo. Když to přežiješ, tak já mám jednu lékárničku a 10 bandáží. Já jako se asi ozdravím, ale potřebujem aspoň někam dojet. Říkám, do vily. Byli někam do baráku se schovat a tam si můžeš vyhýlovat. Tak jo, dobře. Pochává mě teď. Zastav ty vole. Neboj, to až do baráku, kámo. Tak. Tak. Aspoň toto pomůže. To bylo vofous. Děkuju. Víc toho fakt nemám. Tady je dvojková vesta. Tu mám asi OK, jo, ves to mám OK, helmu mám úplně shit, jestli najdete aspoň něco, já nevím. A chceš tu lékárničku? Ne, děkuju, mám ještě bandáže. A možná si jenom najdu nějakou obyčejnou helmu a bude to OK.
kam máme zónu zase, tyjo? Ustřelilo zase. To jede na zábavu a kolmejn. Takže bych to jenom prolítla rychle a honem jedem dál. Tak já vemu tu káru a můžeme jet. No už je právě. Kolik máme? 50 vteřin. Tak jedem. Jedem. Čekaj, našla jsem 5 bandáží. Valím za vama. Čekaj, tady je Vesta, dvojka. Vezmu si ještě jenom painkiller. Prolítnu tohle. Jdu auto. Sekund. Tak jo, tak já jdu. Mm-hmm. Tak jdeme k autu. Dvojkový scope tady je. To auto na tom, co jsi taky to můžeš. Chceš to co? Můžeš ho vzít? Čekej, no, nemůžu. Mám plný váhu, kurna. Ser, na to v klidu. Už jdu, moment. Už běžím. Šiško, to tady je z toho lítá, ale pohoda. Já tu nivu. Jsi tu? Tak dobrý, hlavně si pachám, že nám to hoří. No jasně, no, hoří, no. Máme kola v řití, dá ti to trošku špat. To jsou takový stresový situace tohle. Ah. Prý, to dáš. My ti věříme. Jo. Jo. Ale bacha, vždycky, když to řeknu, umřem. A zrovna sedím na tom, na sedadle smrti, tu. My snad nemáme kolo, tyjo. Máš červený a druhý ti bliká. Aha, dobře. To trošku ustřelili, víš jak. Vybrý jsme v zóně. Mám jít dál? Čekaj, my jsme vyskočili. No počkej. Ahoj, Kubi. A no dobrý, tak jeď dál, někdo po mně. Jo, počkejte, to auto jede, ale já v něm nejsem. Tak čau, Davida. Ale ono nikdo neřídí to auto, ale... No, čau. No, tak já jsem taky vyskočil, okej. Jo, něco po mně střílí. Já myslím, že jste říkali, že jste vyskočili. To je kvůli vám, mě zabijou. Já jsem vyskočila, něco po mně střílilo. No, po mně taky, do týdele jsem dostal. Oh, sniper, no. Tak vám děkuju. Za co? Za snipery. To je v pohodě. Za ten kámen nevidí. Vůbec nevím odkud. No vidíte, zóna je dobrá, takže... Před náma, to je jasný, že před náma. No tak hele. Možná. Hele, musíme si říct nějaký plán. Jsme v hajzlu. Jin poběží doprava. Ano, dobře. A kurva, z levý strany, Od kolika ti to střílí? Já nevím, ale oni mě to teď bolelo. Dobře, tak já jdu. Jo, už vím i odkaď asi. Jo, střílí z červený budovy úplně ze zhora z okna 350. Slabý scope. Ze zora si říkal. Jo, 345 v mém směru. Jsou v té budově červený. Vlevo nahoře. Já nevidím ty kokoty. A jsou tam dva. Jsou tam dva, no. A přeše? V tom okně. V tom okně i ve středním patře a zleva nás jdou další na 240. No, co vám mám říct? Jsme tu jako takový, jako nešťastně. No, Kubi,
no. Ty jsi mě helfnul? Hele. Jo, kde jsi? Počkej, já. No. Sorry, já jsem tam střílel do toho okna. Nevím, ne. Dobrý, hele, tak já jdu takhle za Pavlem a půjdeme normálně hořejškem po okraji zóny, asi prostě zleva, protože tady ty nás dají. Ví o mě, tak pozor. Tak, máš lékárničku? Jednu. Dobrý, tak se vyhýru, já jdu zkusit ještě. Pozor, jo, Pavle, byly tady další. Jo. Běželi směrem dolů. Ach jo. Jo, je tady. Mo. Dobře. No, jsem noklej. Jsem noklej. Já se vracím. Má tam něco zajímavého. Nemá nic, má tady úzinu, tyjo. A nejsme zóna, jo, Pavle. Ale nemohl se trefit. Pojď. Si tady lehneme a já jako nevím, co tady budeme dělat, no. Tak dík. Asi dám lékárničku. Dej. Pozdravte se, my vás tady asi počkáme. Jo, už nemám. Dáš, že tady? To nemám, asi měl jednu. Počkej, já ti dám, tak... ne bandáže ti dám, víš. Jo, já jsem neměl ani, já jsem měl jakoby jednu bandáž. Hele, počkej, tady, já mám tady 15 bandáží, tak já vám je tady vyhážu. Tak já si, já nemůžu, tak si je vem tady. Okej, okay, mám, já si nějaký nahodím. Ještě mám painkiller, ale já... To je úplně, vole. Tak kam pak máme zónu? Jo, před náma, to je. Říkám, úplně je krásný. To je štěstíčko. A mám jeden painkiller, jestli chceš tady. Můžu. Ty jo. Tak, no. Pavle, velký špatný, no. Co ti mám říct? Zkusíme se dostat nějaký klukům. Tady celý opejdeme, prostě půjdeme po levý straně, vole. To se dá dělat. Levá strana. Hm, 35 sekund na zónu. Velký špatný, no. Jaký špetní Španělák. Občas tam to štěstíčko prostě není, no. Já jsem tam střílel do toho okna jak blbej a nemohl jsem se trefit. Ty vole, to jak jsme tady na ráně, to je až nechutný jako. A 8 sekund a pojede nám zóna. Víno červené. Tak jo, jdeme dál. Ještě vidím, že dostanu heru. Před náma tři týpci. Pavle, jdeme do nich? Jo. Aha, střílejí někdo. Někdo střílí. Super. Pavle, tady to je náš... Tady to je náš ortel smrti, jo. Pavle. Za mnou někdo střílí, no. Au, dostal jsem hroznou. No a co, tvej? A Pavle, on má snipu, jako, no. Co s tím nic neudělám, jako tady. Zona, vole, tak jako dobrý, no. Dobrý, Davide, zona. Dobře, no. To je Davido, pojďme do něj, tak, no. Dobrý, Davide. Potom ode mě napravo na NEčku někdo střízel. No, je to možný. Ale my teď drháme. Zona červená. Já jsem. Teď vlastně nemůžeme zastavit, no. Pavle, neměli jsme do ní chodit. Jo, takhle. Jo, ty jsi mě tady nechal, ty svině, jo. Ty si děláš prdel, ne, kámo. Teda si účel si splnil. Nechci můžu přežít. A nechci. Ach jo. Já jsem mrtvej, no. Na dísku, pojď. Schováme se tady. Jako největší dvě kempy. Nemáš něco nějaký životy? Aha. Nemáš nějaký životy? Okay. Hele, 7 bandáží mám. Hele, jde po vás level 500, takže si to užijte. Tady, pojď ke mně, pojď Pájovi. Pojď kam. Já tě budu pít. Jo. Děkuji. Chceš nějakou bandážičku? Mhm. Tak si něco dej. Ty. Pavel, tyjo, to je svině, ach jo. Tohle, děláš to prosím, dovi, ne? Zase zóna. Zase jo. Mně se jenom strašně líbilo, jak před náma běžejí tři týpci. Řekneme, Pavle, jdem do nich. Jo, jdem do nich. Já jsem do Klej a ty běžíš 500 metrů vedle mě, ty vole, všichni celá grupa do zóny, ty vole. Pravda, já jsem tam nejšel. Aj, au.
Hele, máš ho hnedka tady u ty boudy. Hajzla. Škoda no, tak jako nebyl to tam to srdíčko. Štěstíčko chybělo. To chybělo, větíčečko ti zafuká. No, kolegové, dám tak ještě jednu. Já už nedám, já už musím spinkat. Ale no tak, ještě jednu, Pavel. Nebuď baba. Ještě jednu. Ne. Pojď, poslední, ta bude ještě jednu rašovací. Ale musíme, nikde nebude hodně lidí jedině, ale. Dobře. Pane, jsou stovku. Pak jdu ještě chvíli zkusit ty outridy a velký spát. OK. No, to je jasný, pekádo. Ne? A nebo San Martin, tam to bude taky pěkný. Pavle, můžeš si vybrat. Můžeš si vybrat? Ano, dámská volenka. Já mlčím. To se dámská volenka. No. Pavle? No jestli to, já bych šla na banditu. Kam? Bandita. Tak jdeme na banditu. Kam řekne Tereska, tak no. Dobře. Tak já si aspoň vyberu tenhle barák. Víš co, účel jsme splnili, dostali jsme ho do další hry. Hele, ale vyhráli jsme. Jednou jsme vyhráli. To nám musí stačit. Potrénujeme třeba za takových 10 let, už budeme vyhrávat pomalu každou 10. hru. Pojedeme na Major do Katovic. Jo. Nebo jestli chcete zase running simulator, tak si můžeme skočit na Impalu. No je. Takže jsme na tom poloprázdný to letadlo. No ty vole, já jsem se těšil na bitku a budem to poloprázdný. Ach jo. No, ale neboj, to bude dobré. Na ten maslou. Třeba tady jsem ještě nebyl. Tohle právě bomba, my jsme chodili často. To vypadá zajímavě. Tak to snad ne, jako. Co? No, normálně jsem spad a mám... nemám životy. Co jsi dokázal nějak, mi řekni? Hele, už mám bandáže, chceš je donést? Já jsem, mám tady medkit jeden, tyjo. No, to je prostě, když zavadíš v oprdel letadla, vole. Pavle, uvládej se. Ne, nějaký nepřítel. Mám nadstoupit já? Nohle, dvojková vestička. Já budu vaši chodící lékárnička asi tentokrát. Ale já mám v ruce krumpáče, no. Takže? Nejpěkný. Kdo je víc? Ty budeš náš zombík. Předvoj. Kýl anebo Minecraft. Beru brokádu. Ale tady u mě pojdujková veste, jestli chcete. Já si ji vezmu. Kuju. Prosím. Jsme krásně v zóně, úplně luxusně. Kluci už jste někdy prcali Větnamku. Jsem byl já. Jsem nečekal tu otázku. Jsem úplně rozhodil teďka. Je tam? Duchánku chtěl. Chtěl, se mě do dveří nemůžu trefit.
Ale dvojkový skoup, a mi úplně čtyřkový skoup. Kde? Vem mi ho, jak to taky. U mě, já už to mám pozbíraný. No tak ho vem, tak pošerujem, ne? Tyva, další dvojková vesta. Oh. Říkám, že máš víc štěstí než rozumu. Dík. Aspoň něco mám. O, můj oblíbený granát. Čestkovej skoup, No mě něco říkej, ty vole. Ty vole, ty pořád běhám s tím klumpáčem, oni tady šestkový skoupy, ty vole. To byla maminka. Ale my nemáme na to zbraně. To snad ne, ty jo. Hele, ale vzal jsem Ale kdybyste mi do baglu jako vzali aspoň jeden skoup, tak byste byli velice hodný. Hele, máme oba vzitý. Dvojkový, ten čtyřkový. Mě by momentálně... Na tu kuši, abych se s ní chtěl naučit totiž s tou kuší. Mě by jako momentálně uspokojil jako Red Dot. Jako to si budem. Co, pětkový náboje. Pětkový ti vezmu, mám tady šedé, myslím. Jo, okay. Šedé mám. Tak pětkový mi vem, prosím. Aeroterskou. Chci pro ten scope. Nic nemám, nic nedám. Jo, uteču. Taká lakomá. A tady máš kuši, máš tady dvojkovou helmu? Ne, já nemám ještě helmu, už mám. Já chci jenom bolty. To si tady pober všecko. Tak, ten skoup, prosím. To tady. Děkuji. Jsem na kuši. Oh, painkiller. No, konečně trojka skoup, děkuju. Dvojka bagel, ježiši, first aid, no. Jo, kousek od nás bombardace. Nějaký tyhle Red Bullek by nebyl pro Davídka, Já mám jeden. To je málo. No jo. To je málo, sama máme. Ale to by mohlo stačit. Nalekněte se, jo? Jedničková helma. Bum, tam. Bum. Potřebuje jenom dvojku helmu? Dvojku vestu? Nemám. Dobře. Ne. Helmu jo, ale vestu ne. Kurva, zase malaký. O, oh, Red Bull, jak jsi mocný. To je zase malý čestrok. Další. Nebude to tolik kopat aspoň. A tenhle angle a tady to pryč. Pavle, já to cítím, tady to je ta hra. To je ta hra, kdy prostě vyhrajeme. Pavel spí, dobře. Jsme měli zastřelit někoho do toho koutu. Abych tomu říkal... Tady někdo střílí u mě. To jsem nebyl já. Ani já. Prý to nám dal Pavlík vědět, že nespí. Akorát já se tady docela na ráně. To se mi nelíbí. Nemáš tam nějakou zbraň? Hele, energie. Kde? Tady byl na bedně, už je u mě. Už je u tebe? Dám, jestli chceš. A kolik máš? Tady máš dva. Jdu. Kde je Pavel? Ale co děláš? Ten, kdo je přede mnou tady. Jo, zabil! On si myslí, že jsem byl AFK. Potřebuji pomoct, ale. Běžíme, nebo? Štůl, jsem tady. Ježiš! Díka mě lepší. Kde? Já jsem nevěděl tu značku nad tebou, protože ta hra měla jako lag, víš? Ty jsi mi zalagoval. Ježiš, Maria, on mě tady zabije.
No a dejte mi prosím, dobrý, lékarničku mám. Tady má, tady má lékarničku. Počkej, počkej. To kamarád, no. Já tady potřebuji vyrůtit aspoň. Potřebuji náboj nějaký. Dej mi nějaký náboje, potřebuji sedmičkový. Máš sedmičkový náboje? Ne, Kubo. Pětkový. Tak já nemám do čeho s čím střílet. To jsi jako teďka se probral, nebo? Jako, co jsi tady celou dobu dělal? Jednou jsem noknul. Jsou na kopci nahoře na 85. Ano. Jednou jsem zabil. To nevidím. Tak ne. V klidu, strejda Hans je tady. Další je mrtvej. Akorát já potřebuji novou vestu. Jestli se podíváte na mě, tak u mě nejspíš budou další borci. Dost možná. Ti věříme, Davide. Jo. Jde mě. Ty vole. Já nikoho nevidím. Mám ho. Dobrý. V pohodě. Tak. Ještě chybí poslední z nich. Jde mě? Ne, nevidím. To jste vy. Dobrý. Okay. Máte tady trojku scope, nějaký attachmenty na gunu, až li od tady toho kopce. Takže tady bude i ten poslední nejspíš. Nikde ho nevidím, horizont je úplně čistý. A výborně, first aid killer. Někdo něco potřebujete? A tady vyhazuju všechno, co nepotřebuju, takže si když tak pojďte podívat. Já můžu darovat 5,50 česky, mám jich 60. Já bych si je vzal. Nemáte někdo navíc 7,6 dvojky? Hele. Tady jich mám teďka 100, jsem vzal. Tady tě mám, tak pojď. Tak change nem. Tady máš 5 česky. Na ti udělám dítě, jsem co říkal. Tarko, taky potřebuješ nějaký? Já ty 7 česky, mám jich 96, takže v pohodě. Tak počkej, já ti ještě něco. Máte někdo nějaký lepší scope? Protože já mám jenom... Tady máš pajdu ještě. Já mám jenom dvojkovej. Ale já už stejně nemůžu. To jsme nebyli my. Jo, je tady borec. Někde. Ale kde? Podle mě je za boudou. Dobrý, je mrtvej. Na SVčku. Ale to není od nich, ten týpek. To nevadí, ale mám ho knoklýho. Šikovná Tereska! To by se mohl konečně nasadit čtyřkový scope, tak už něco vidím. Tak je tady trojka scope. Kdybyste někdo chtěli. Běžím. Pojď, Pali, běž tam na něj, zatím tam nikoho dalšího nevidím, jo? Další na horizontu, přímo přede mnou na NEčku běží. Skoro jsem mu dal ťavku, ale... Já tam jdu, já jsem půjdu stranou. Je noklej. Je mrtvej. NEčko, jo, pořád. NEčko, půjdou mu asi další squadmatey. Tam. Tamhle je ta mrtvola. Počkej, se mrknu, jestli tady někdo nedobíhá náhodou. Zatím ne. Tady je, mám u sebe. Rola. Buzerante skurvený. Ale pozor, byl knuknutej, připomínám. Ale tady je na můj vkus nějak moc skurvů, tyvo.
No hlavně zóna, jo, je vřetí a budeme se zachovalit. Budeme muset jít na graveyard. A tam něco zajímavého, Pájo? Hele, tady má zase trojku no, scope, kdyby no, někdo něco. To je trojkový scope, no. Ach, ať slyším někde, kde to bylo letadlo. Letadlo. Počka se tam mrknout. Okay, nemůžu. To vektor se vezmu. Trojkovej mám, helmu. Co to máš ty? Vzal. Pětkový náboje, ne? Ježiš, ok, no. Nic. Dobře no, to jdeme. Aha. Na horizontu všude čisto. Dobře, Petře, David. Pro tebe všechno, brácho Paule. Kozata. Dobře, Pavle, určitě. Děkuju. Davide, jaký se líbí tobě holky, pověz mi to. Tak určitě, jako srdíčko je důležitý, že jo? No, ne, já nechodím s holkami, jestli nemají diplom. To pod mou úroveň. Ještě jakmile to není Romka s diplomem, tak to mi nevoní. Romka s diplomem. Celá Romky jsou... jsou hezký děvčata. Pořádná Žaneta. Žaneta s maturitou. Ježiš, tam spadlo. Ty, už mě bolí prdílka, ty vás to. To víš, tak si musíš namazat potom. Aha. Dobře. Žít jako kaskadář. Life, to ještě docela dost. Jinak kdybyste nevěděli, David přežil korunu. Ale měl docela těžký průběh, jo, si říkal. To není úplně jako easy. Ano, Pavle, děkuju. Jsem rád, že mě prezentuješ. Jsi pamatuj, jak mi psal, prej. Já, David, Pavle, jsem v píči. Týden byl v prdelu. Ach jo, Pavle. Říkal, Davide, neumíre ještě. Ještě není čas. Dobře, Pavle. Znamená, nikdo nechce hrát, nebo kde jsou ty vole? Tak schválně, jak on to střelí. Na Salmarty, krásný. Sameta, sadness. A co pak tady máme? A na 200 na okolo SK někdo střílel. Tak co je moje malý kuřátka? 205. To bude 185.
Ty jak z tady tý krávoviny vylezu jako. Tyba, ty mě tady pod náma, ty vole. Tamhle. Aha. Nikoho nevidím. Taky ne. Přitáme znovu tady u mě, 190, pojďte ke mně, pojďte k Pajovi. Já běžně od tebe. Oba dva dole. Like a king! Dobře. Nic mi k tomu neřeknete. Ne, tak ještě nesprávnej. Good, good, good. Dobře, tady se prostě nezabítíš. Prostě ne. Jsem ženská, co čekáš? S vám je to ještě horší. Tě to Terka neby řekla, pájo. Lop. Jseš dobrý. Pohoním ti ego, ty vole. Pájo, ty jsi kanon, ty vole. Dobře, no. Tak si vemte. A papejte se. Já jsem nazobanej. Zoby, zoby, zob. Zoby, zoby, zob. A jdeme 37 a 37 ta, jo? 37 a jdeme. Mm-hmm. Oh. Auto jsme neviděli, že? To je moc zpráva. Ne. Jako kaskadér. A jdeme, jdeme, jdeme. Ale pojďte fakt jako už zóna, zóna, zóna. A jdeme teda zónu, nebo ty týpy, ale víš co, já jdu zónu, já to znám, Pavle, ty tvoje, jo, vole, jdeme. No jdeme zónu. No, dobře. Uděláme formaci, alá David. Já neříkaj, že se přišlo 50, ten dál, vidím. Dick, pozor, schod. Hop. Jo, aha, už jsem čekal, že řekneš, že tam někdo je. No, je tady schod. Bacha, bacha, označil se na okno. Musíte padat s rozvahou. Padejte. To je jedna první. Zóna, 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 zóna důležitá. A na té zóně, na té hranice se otočíme a budeme jak to kropit. Že teď jich to asi vezme hodně, si myslím. Zóna bude papat, ne? Mm-hmm. A ono už nebude mít moc co papat, ne? 26. Včetně nás. Chlapci, chlapci, ty tam zařvou. Já nechci do bota, já nechci zónu. Tam si Davida. A běžím, a běžím. Ty jo. Zónu. Ty vole, moje rodina tady je pohřbená, ty vole. No ne, já už nechci, ne, já budu hodnej. Vem si Davida, Davida. Betujeme tě bohu. No, no. Ne. Já nechci. Už se zastav ty čuzo jedna. David je zlobivý. Oh my god. Ty jo, a teď to bude. Vydám si banda. Ok, nedám. Já si potřebuju dát bandáže. Penklery. Tak. Tak přátelé, a teď máme tam, nemám další zónu, jo? Takže můžeme skutí pokračovat na naší cestě. Minuta 20. Měl být auto, ale nevím, jestli je pojízdný. Mám to risknout. No, půjdem tady. Po našich. Ne, teď už nás tady bude málo, takže jako to bude takový... Pojedeš a budou po nás střílet. No právě. San Martín. No San Martín. No, tak jdeme do finiše. Jsem koukal ještě na dobíhače. Do honí mače. Ano.
nikde nikdo, nikoho nevidím. Já vidím typka na N-ku, ale je hodně daleko a poběží k tomu velkému baráku. No, to sedem, to sedem. Tak chceme první zónu. Jasně, ale já říkám, že tam běží typek tam, kam běžíme my. Jo, takže pak budeme mít... Přímo v tom baráku, na který teďka čubíte. Máte po pravý ruce. Ale já si vezmu ten high ground tady. No. Ups. Jsem se asi trošku pokakal. Ups. Jde zhora, no. Ups. Hezký. Šikovnej kluk. Že jo? Mě taky říkají, že jsem výjimečný. Jo, je to vidět. Podně tím jsme vzorem. Jo, tak se nalekni. Jo, tamhle už je nějaká party. No tak jdem. Jo. Pojďte. Pojďte, mým tygři. Ty vole, tady furt budeme běhat za tou zónou. No, zóna už to si vybírá svou daň. Teďka pěkně tři skapaly. No ano. Amatéři, no. Tak, tady už pozor. Bylo by dobrý, kdybychom šli do nějaký té budovy šli, no. No, tady je u mě, já jsem v budově teďka, ale jako můžeme jít dál, že jo? No, jasný, chceme to jít tamhle, do toho asi černá nahoru na střechu, ty vole. Tak jdeme. Tam jako chceš jít. Tak jdeme, Rašmot a... To se fatí za náma, tohle. Dobrý. Tam je tady nějaká cesta nahoru. No. Myslím. Dobrá otázka. Nebo po straně žebřík? Nevím. Jo, tady tudy, hele. Pojďte. Já, pozor. To bylo u nás, ale chceme na žebřík, stejně. Sorry. Tady, pojďte, hele, tady já, tady u mě, no, tady no, u mě, no, hop, musíme hub, a pak musíme hub znova, jo. A hub, tak. No, nikdo dá, já to stavě, dobrý. Hele, tady je tlumič. Není tady někdo? Jo, jde. Kurva. Kde jsou napravo za náma? Jak jsme byli? Přímo naproti mě 295 byl, nejspíš nás bude obcházet. Dobrý, no, tak no, ale jsme všichni nahoře. To nevadí. Co se to dáme tady? Ty vole. Tak tohle jsme zrovna jako nepotřebovali, že jo. Ale dobrý, jako tak jako tam hned jako vyběhneme. Máme to blízko, perfektně. Půjdeme na tu 250, jo? No. Buď na tu 200... Přemýšlím. Máme 52 sekund, no. A, nebo možná půjdeme asi teď, dokud se střílí kokoti. Tak co? Musíme se rozhodnout. 51 sekund. To už je hodně blízko tohle.
Tak počkej, tak potichu, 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 potichu. Nakoukneme jenom, vykoukneme. Potichu, prej. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Pš, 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 pš. Pojďte tady do té dlouhé budovy. Tak. Pš. Tady někdo může být už. Tak, 10 sekund a bude se to zase zmenšovat. Mhm. Já jdu do oken. Ty volá fuk, switchu. Já jdu tady do toho předního toho okna. Sledujte, sledujte. Tady je borec na 200. Mhm. Přímo přede mnou. Au, au, dostal jsem. Ano, ano, jsem to poznal. Do prdele, sunoklej. A kde jsou? Je dole. Dole úplně, tady při, jak jsou u vchodu, tak přímo naproti mě. Jak je to okno. Asi vlezou semka. Tady je. Mě, tady jdu bez zadu. Já sunoklej, nemůžu nic dělat. Vysoké schodu, věď, už nestavím. Teď vlezli do baráku. Mám jednoho. Teď vlezli do baráku. A jsou mrtvej. Mrtvej. To nechápu, ty vole. Taky mě zabil takhle, Davide, neboj. Ty jo, dostal jsem headku hnedka, no. To bylo jako one tap. A se jednou z nich knuklo. Kolik jaký má level? Hele, mě dal report. Mě dal nějak 70, ne. Kolik si mě dala. Mě dobře jako nejebal, no. Nevadí. To se stane. Španělá, no. Španělský ptáček. Mm-hmm. No. Kurva, tam viděla zmrda. Mm-hmm. Já, tak... Tak kolegové, budu zase ve čtvrtek. A pak v sobotu. Tak kdybyste chtěli, tak můžeme nějak to. Jasný. Ještě tak můžu sobotu vidím. Dobře. Tak já jdu. Okay. Tak ahoj. Tak dík za hru, hele. Mějte se. Čau. Čau, čau, čau. Čau, čere.